Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Red Dead Redemption 2. No a v dnešní epizodě půjdeme plnit opět nějaký vedlejší úkoly, s tím, že je z největší pravděpodobností nestihneme úplně všechny, jelikož jich je tu docela dost. No a jako první začneme teda ve městě Saint-Denis, kde teda máme už rovnou nějaký vedlejšáky tadyhle ukázaný, takže půjdeme na ten, který je nejblíž a uvidíme, co to bude, jdeme na to. Gentlemen, behold the calm removal of this man's existence! Incredible! He's nearly dead! So humane! Troubled, but his passing is peaceful. Kill him already. Somebody shoot me, please. Hush, Skinner. You don't seem overly humane to me. I think it's mighty fine. No, docela zajímavý, jako... Neskončil dobře rozhodně ani jeden, takže... To bychom teda měli první vedlejšák, který byl docela rychlej, byla to takováhle lehčí cutscéna, která, cutscéna, která byla trošku kratší a tím by teda měl být tady tenhle ten úkol splněný. Jako další tady hnedka vidím otazníček, který je rovnou před náma a já už jsem tady tuhletou epizodu jednou začínal točit s tím, že jsem teda šel na jeden vedlejšák, ale sám jsem teda usoudil na konci toho vedlejšáku, který teda trval maximálně nějakých 5 minut, ani ne, z čehož bylo vlastně... respektive já bych to tu mohl vysvětlit, ten úkol vlastně v čem spočíval, přišli jsme na nějakou tu výstavu obrazů, no a tam se to trošičku zvrhlo, s tím, že tam teda nastala bitka a tak dále, no a nedával jsem to, nebo respektive smazal jsem ten záznam z důvodu toho, že se tam nacházely obrázky, které by asi nebyly úplně vhodné na YouTube a tak dále, takže jenom tolik k tomu. Tak jako tak se tam prostě nakonec zvrhla trošičku menší bitka na té výstavě, kde jsme figurovali i my jakožto Arthur, no a trošičku jsme tam sklidnili našimi metodami některý lidi, kteří tam teda dělali nějaký výtržnosti a jo, to by byla teda jenom taková menší rekapitulace jednoho vedlejšáku a... We're trying to raise money to build an expansion to the Quincy Harris Memorial Hall, a shelter for homeless veterans and their families. Can you help? A donation of $20 would put us well on our way. $20. No, dobře. Uděláme. $20 ain't no chicken feed. Tadyhle je zase nějaký dobrý skutek za Artura, ale $20, sakra, to je docela dost, tak jako tak doufám, že vám to pomůže. Your donation will be acknowledged on a founder's plaque when the building is completed. You have a great day, Mr. Morgan. Tak jo, vám taky přeji skvělý den a my teda bychom měli sfouknutý prakticky dva takový menší vedlejšáky během ani ne 5 minut. Sakra, to se mi líbí, že bychom to přece jenom, no, to jako úplně na to nevsázím, že bychom to stihli všechno. Tadyhle máme teda další vedlejšák, takže na ten se vrhneme hned
teďka v zápětí. Já bych se tady mohl přivolat koně, který teda nevím z jakého směru. Sakra, k nám přiběhne, tadyhle bych nechtěl být sražen. Tak jo. A ještě bych se chtěl stavit někdy po cestě do obchodu se zbraními, protože je tam taková pistole, kterou bych si jako docela rád vyzkoušel, kterou ještě nemám teda ve svém inventáři. Nevím, jestli už byla součástí nějaký mise, já jsem ji zapomněl sebrat. Rozhodně, co vím, že byla součástí mise, tak to byl ten Mauserova pistole, ten Mauser, ale ten jsem teda zapomněl sebrat a v obchodu se zbraními je pořád zamknutý, takže s tím asi teďka úplně moc nenadělám. Ale no, jsou tam ještě nějaký zbraně, které jsou pořád zamknutý a tuším, že nebyly v žádných misích a pak tam je ještě něco, co je odemknutý a chtěl bych se na to mrknout. Tak jo, jsme u dalšího vedlejšáku. Sister, my friend, Mr. Morgan. Oh, sir. Brother Dorkings told me about the wonderful thing you did. Oh, he talks a lot of nonsense. No offense. None taken. None taken at all. Hey, stop! These kids are the worst! Don't hurt him, please! No sakra. Dívejte se na to, chvilka nepozornosti. A sakra, tadyhle to jako ta snímková frekvence není úplně nejlepší. Co to je za část města? Hele, kde je to? Kde je to? Kde je ten týpek? Kde je ten malý klučina? Tak jo, šel teda tadyhle, sakra. Já jsem si úplně jistý, ale tady se mi to zdá takový, no, dost míň plynulý, nevím. No, dívejte se na to, tadyhle je to celý nějaký. All right, forget it. Little shit ain't even worth my time. Thanks, mister. Tak jo, vezmeme to, kde to teda je. Tadyhle, já už jsem myslel, že nám chce zase zdrhat, ale nakonec jsme to teda získali zpátky. Hey, you want some company, mister? No. You sure? Hey. What? I don't know you. This is Downs? Oh, no. Not you. Get away. Huh, now. I mean, hey, help. Help. Hold on. This man is bothering me. Someone help me. Officer, help. Počkat, ale no tak. Sakra, musíme teda uniknout tadyhle zákonu. Tak vypadneme od sakra. Co to byla za toho? Co to byla za slečna? Já jsem ji absolutně nepoznal. Tak, fajn, hele, dostaneme se tadyhle nějak odsud. A vypadá to, že tady to je reálný, akorát, wow, sakra, tadyhle jsou, no, to jsme jako si naběhli přesně do, přesně tam, kam jsme nechtěli, no, a nechtěl bych tady rozhodně nikoho zastřelit, takže půjdu směrem ke svýmu koni, který by měl být teda nedaleko odsud, jak to vypadá s tvou staminou, no, docela to ještě ujde, i když teda za chvilku už tý staminy moc nebude, tak já to vezmu tadyhle zkratkou. Tak jo, tohle to je můj kůň, že jo. Parádička, sakra, tohle bylo těsný, ale no tak, on je teďka úplně zmatený, vyplašený a já už nemám žádnou staminu, sakra. Chtělo by to... Ne? Chtělo by to tady tohleto. Tak, fajn, něco, co nám dobije trošičku naši staminu, hele, já ho budu normálně muset oprásknout, protože dívejte se na to. Tak, nebo ne, už tady máme koně. Tak jo, parádička, teďka jenom vypadnout. No, skvělý, hele, tady už unikneme, si myslím. Tady už to půjde levou zadní. Když už jsme na koni a tady na tomhletom otevřeném prostranství, kde už nám nebrání žádný, no, žádný to prostředí v úniku, chápete, jak to myslím? Žádný branky a tak dále, žádný zdi. Tak, fajn, tady už by nám mohl zmizet nápis, ale já to budu muset někde zaplatit. No, celkově teďka nemůžu ještě nic, protože nám musí zmizet ten nápis Wanted, ale já to budu muset zaplatit bounty teďka za tohleto, nevím teda kolik.
I když jsem nic neudělal, tak bych respektive nemusel nic z toho, ale stejně mě naháněli, tak nevím, no, jak to teďka bude. Aha, ne, jo, teďka jim musím... najít bez toho, no, tak to jsme si teda naběhli pěkně na hovno. Aniž by nás viděl nějaký ten Polda tadyhle. Což bude jako v tomhletom městě docela obtížný. Jo, dívejte se na to, tamhle už je první. Tak tohle to jako bude docela joke, ne? Rozhodně tady nechci vytahovat pistoli. Tak, fajn, já to tu obejdu. Já se tam budu muset nějak dostat, ale teda nevím upřímně jak. Tak, hele, tadyhle to přeběhnu, přeskočím tu zeď. A, parádička, uvidíme, si tadyhle je někde někdo, kdo by nás mohl... No, kdo by nás mohl tadyhle pronásledovat, zatím to vypadá, že ne. Tadyhle je otevřená branka, ale já bych to neměl takhle jako běžet, ale... Tak, tamhle je někdo, nějaký Polda, jasný, tadyhle taky. Takže já to vezmu tadyhle ze spodu tou uličkou a potřebujeme se tam nějak dostat. No, tohle to jako bude docela problematický, já už zase nemám staminu. No dobře, hele, tamhle je další, sakra, tohle to je jako nereálný se tam vůbec dostat. Jak to vypadá tadyhle, je tu někdo? Tady to zatím vypadá celkem v klidu. Oni jsou vždycky tak na rozích nějaký ulice, se mi zdá. Tak, fajn, jak to vypadá, jak daleko jsme už u svého cíle. Docela v pohodě, já tady asi zajdu. Bonjour, monsieur. Hello, mister. Tak, fajn, tady jsou teda... Tady je těch strážníků docela dost, jak na to tak koukám, no a my jsme zrovna v tom místě, kde nás všichni koukají, no, sakra. Dobře, já to vezmu teda tadyhle uličkou. Tak, já to vezmu tadyhle uličkou. Mr. Morgan! Excuse me, father. Sister, I got your cross. You didn't! No, I did. Oh, I hope the boy... He's fine, physically. Mentally, he's a piece of work, but who am I to say? Brother Dorkins was right about you. You are the most wonderful man. Brother Dorkins is... greatly deceived, I'm afraid, but I'm happy to help a little. Thank you. You see, it's a thing, but... my mother gave it to me when I was a novice, shortly before she passed. You are the most wonderful man. Well, excuse me, father. Sister, enjoy your day. See, father? Brother Dorkins found you. Tak, doufám, že teď už bychom měli být v klidu. Tadyhle... s chlapíkami, který teda jenom plnili samozřejmě svou práci, ale... chápete? Tak, měli bychom to teda mít. Sakra, to je zrovna na hovno, že ten obchod se zbraněmi je zavřený. A kruci, a teďka i zmizel i ten vedlejšák, nebo co? Počkat, vážně? Ne, nezmizel tenhle ten vedlejšák, tenhle ten je ještě furt tady, ale... Je docela dost hodin, takže já bych mohl zajít do kempu, tadyhle máme kemp. A já bych tam mohl alespoň si nějako vychrápat, protože kolik tady máme hodin, ha? Tak, máme tady jednu večer, nebo jednu ráno, ok. Tak, fajn, já teda zajdu ještě tadyhle, protože potřebuju zaplatit bounty a tamhle se asi nedostanu úplně přes nějaký ten, že jo, rozcestník, či jak bych to řekl, prostě ten
stagecoach, takže já tady zajdu zaplatit tu bounty. Aby jsme už to, tohleto měli teda z krku a potom zajdu do kempu a jenom se vyspím a půjdeme teda na další tu vedlejší misi. Tak fajn, takže tady ještě doběhneme. Kde mám vůbec svýho koně? Ten je jako úplně mimo mě, že jo? Já ho budu muset ještě najít, protože si chci trošičku urychlit tu cestu a nechci tam jako běžet pěšky. Samozřejmě je teda, Artur je samozřejmě dobrý sprinter, ale ne až na takovou vzdálenost. Tak fajn, bounty bychom teda měli vyřešenou. Já se teďka označím svýho koně, který je někde tadyhle, tak to je perfektní. No, každopádně snad bude stačit, když se alespoň trošku blíž k němu dostaneme a zapískáme na něj, aby jsme se ho přivolali, protože tady to jako bude extrémně to. To by byla jako extrémně dlouhá trať. Tak fajn, výborně. Teďka už na něho stačí zapískat a půjdeme mu rovnou naproti, jak si to ještě o něco urychlíme. Tak jo. No tak, koníku, už by si měl být někde tadyhle, ha? Tak ještě na něho sakra zapískám, jestli náhodou se někde nezasekl nebo něco, ale vypadá to, že mu to taky bude nějakou tu chvíli trvat. Tak jo, blíží se k nám nebo ne? No, jsem tam na něj ještě zapískáme, už by se tu měl, už by se měl tamhle v té ulici objevit. A možná je ještě pořád daleko. A tamhle je, už ho vidím. Tak, fajn, já na tebe rovnou naskočím, bounty, teda, bounty máme zaplacenou a můžeme vyrazit rovnou do kempu. No, se vyspat, tak fajn, aby jsme teda nabili síly samozřejmě a aby bylo hezky, aby jsme měli krásný počasí, akorát já tady potřebuju nějako projet, počkat, tadyhle se to dá nějako, já to zkusím jako projet s koněm, ale nejsem si úplně jistý, jestli to bude reálný, ale vypadá to, že možná jo, akorát tady pomaleji, aby jsme se nerosekali. Tak, jak to vypadá, tadyhle to projedeme, nechce se nějako zbytečně to. Jo, počkat, co jsem měl, já jsem měl označenýho toho koně. Dobře, ok, hlavně v klidu, o nic nejde, prostě jsem měl označený jenom špatný bod. Tak jo, teďka už se teda nalajnujeme zpátky na naši cestu a můžeme jít rovnou na to. Takže svoukneme ještě ten dopis asi a potom bychom vyrazili na ten poslední úkol, který máme zatím zobrazený, ale ještě určitě v tom městě nějaký vedlejšáky jsou, si myslím. To ale uvidíme, no, to zjistíme asi až potom. Tak, fajn, jinak už jsme docela dlouho nebyli ve Valentínu. Ne, že by nás tam teda nějako potřebovali, asi jsou docela rádi, že tam nevidí osoby, jako je Arthur Morgan v momentální chvíli a za momentálních okolností. Tak jo, tady se hezky teda projedem. Koníkovi zbývá docela dost toho, dost energie, jinak já nevím, jestli mám nějaký ten stimulant pro koně či něco. Tadyhle, co by mu dobilo... nejsem si úplně jistý. Jo, tohle tomu dobíjí to energii. Takže máme nějaký věcičky samozřejmě na to. Mohli bychom ho i trochu vykartáčovat, jak to na to tak vidí, jak to tak vidím, ale to bychom museli zastavit, a to se mi zrovna dvakrát nechce, takže to uděláme, až dojedeme na místo. Tak co tam bylo? Tam byl nějaký. Počkat, aligátor nebo? Nejsem si úplně jistý. Každopádně tam bylo vyznačený, že se tam nachází nějaký nepřítel. Tak, fajn, ještě se chvíli projedeme, už máme 20 minutek. No, uvidíme, jak dlouhou tady tohleto epizodu uděláme. A možná bychom v příští už mohli jít rovnou na hlavní misi. Nevím, jestli tam ještě svoukneme nějaký vedlejšák. To záleží samozřejmě, jak se bude dařit v této epizodě, kolik toho stihneme a tak dále. Tak jo, my jsme teda na místě, jsme v našem kempu.
No a měli bychom to mít, takže já se teda zajdu nejdřív asi vyspat. Tak, fajn, ten dopis máme přímo u postele, či něco? Tak jo, jsme zde. No, vypadá to, že nám ho někdo donesl teda přímo až k našemu stolu. Takže asi tolik tomu a máme to teda tady. Takže já nevím, jestli tu Mary nechám domluvit, nebo to můžu rovnou nějak přečíst. Dobře, drahý Arture, doufám, že se tento dopis k tobě nějak dostal. Chtěla jsem ti poděkovat za tvoji pomoc Jamie, což je vlastně ten, který se dostal do nějakých těch problémů s tím kultem a tak dále. Takže to je ten vlastně, z kterého jsme dostali tady z týhletý věci. On a Andy se pořád hádají, ale chápu, ale prostě rozumím, že Jamie přemýšlí o tom, že by šel na vysokou školu. Ak se stane cokoliv, věřím, že jsi mu zachránil život a jsme ti nesmírně vděčný. Och, Arture, věděla jsem, teda sorry, udělal jsem si docela bordel v mým životě, znovu a znovu. Proč se nemůžu změnit a být vlastně ta žena, kterou jsem chtěla být, proč se nemohl změnit ty a zahodit vlastně ty fantazie, které, no, to nevím úplně teďka, jak bych přeložil. Každopádně život je matoucí a já teď vidím, že v něm nejsem moc dobrá. Obávám se, že jsme se dostali do dalšího průseru. Není to moje chyba, ale potřebuju tvoji pomoc. Jsem v hotelu Grand v Saint-Denis. Och, Arture, vím, že je blbé tě žádat, ale nemám nikoho dalšího. Prosím tě, i když se teda za to stydím. No, dobře, to by bylo teda. Tadyhle jsme si hezky před spaním přečetli nějaký ten dopis. A můžeme se tady ještě změnit oblečení, protože tady pořád máme tohleto. Hele, já bych si mohl dát opět tady tohleto, určitě jsem to měl, tohleto, to se mi docela líbí, takže to bychom si mohli mrsknout tady na sebe. A ještě jsem něco chtěl, asi ne. Takže se tady hezky vyspíme. A můžeme rovnou vyrazit. Aha, OK, takže tady se nám zase jako rozrostly ty vidlejšáky, jak na to tak vidím, sakra, stačí jeden den. A dívejte se na to, co už tu je k dispozici. Tak tohleto na jednu epizodu rozhodně nebude. No dobře, vypadneme teda odsud. Mrkneme se teda, jak to tu vypadá. Tadyhle je jeden vedlejšák. Tadyhle je druhej vedlejšák, třetí vedlejšák, čtvrtej. Jo, jasný, chápu. Hele, takže nebudeme to asi nějak obcházet a začneme teda rovnou tady tím, co máme u toho kempu, které je teda za tímhletím domem, takže asi tak a příště svrhneme na další vedlejšáky, já fakt nevím, jak to udělat, ale no, chápete. Splnit bych to nějakým způsobem chtěl, tak jo, Lenny. I don't believe you. It's just a little robbery, all right? Nothing serious. Good. What are you robbing? A stage. There's a stage coming through. According to the fella I met, it'll have a bunch of money aboard and no security whatsoever as it comes up the river trail between here and Catfish Jackson.
Okay. That sounds worth investigating. You and, who? I don't know. I thought I'd do it on my own. It'll be unprotected. Won't be a huge take, but I should make out okay. There ain't no such thing as unprotected. Now, who you want to go with? I guess you. Now? I don't need no hand-holding offer. Oh, come on, kid. But if we decide to do it once we've had the look, I'm taking half the money. All right, let's get going then. Tak, vyrážíme teda na další prácičku, já si tady jenom odznačím ten bod, abych tady neměl nic, co by mě nějakým způsobem pletlo. Oh, you ain't even 20 years old. Your time will come. You're all right, girl. Tak, fajn, já jsem chtěl teda ještě samozřejmě v nějaký epizodě zkusit pořídit nějakýho novýho koně. Tak jako tak bych ho asi jenom vyzkoušel a nechal bych si tadyhle bleska, ale i tak za zkoušku by to si myslím rozhodně stálo, přece jenom v Sendení jsou už k dispozici nějaký lepší koně, než tomu bylo například ve Valentine a tak dále. Takže bychom si mohli dovolit pořídit nějakýho lepšího jezdce. A samozřejmě je trochu dražšího, ty částky tam jsou poměrně vysoký, ale i tak, chápete? Myslím si, že by to za to stálo, nevím, jestli i na to platí to, že když máte dobrou karmu, tak je dokážete vlastně ty koně si pořídit za lepší ceny. To si teďka upřímně úplně nejsem jistý, ale nevím, no. Na to bych, nevím, na to jestli asi úplně nepřijdem, protože se snažím tu karmu držet jaksi nahoře. A rozhodně si kvůli tomu nechci nějakým způsobem schválně pokazit. Takže tolik tomu. No a my teďka teda jdeme s Lennym, protože tohle Lenny je samozřejmě mistr ve svém oboru. A má teda opět nějakou vyhlídnutou prácičku, takže mu jdeme s tím samozřejmě pomoct, protože je členem našeho gangu. Takže nemůžeme odmítnout, že jo? No a kde to teda je, ho? Kde nás teda zavedeš, Lenny? Tak fajn, snad to teda úplně nebude daleko, ale teďka se oba dva nějak odmlčeli, i teda Lenny, i Arthur. Tak jo, jsme na místě, skvělý. Takže tady bude projíždět nějakej... Jo, ok, odstavíme zde teda koně. A počkáme si, až přijede nějaký ten vůz. Tak, fajn. No, Lenny, hele, zatím úplně nevidím, že by něco mělo jet. Nemáme se na to nějak podívat, či něco? A už jedou, ok. Tak jo, hele. To be a cakewalk. Are you sure about that? You see any? As soon as they're close enough, we'll jump out, hit them fast. Just wait for my lead, okay? Tak, fine. I said wait for my lead. This is a robbery. Drop your weapons and put your hands in the air. I said drop the weapon, okay? Tak, dobrý, odhodili zbraně. All right, boy. Anyone else? Anyone inside there? Answer me. Tak, je někdo vevnitř, nebo není, sakra? Tak jo, sakra, tohleto. Tohleto se teda trošičku vymklo kontrole.
Tak jako tak. Měli bysme to mít. No, tohle bylo nebezpečný, sakra, jich tam bylo opravdu docela dost narvaných v tomhletom vozu. Stage companies do this all the time. Set up traps to catch fools. Shit. Like you and me. I feel like a fool. Well, that's good, because you are a fool. But you're still alive, so don't worry too much about it. Come on, get out of here before any more turn up. All right. See you back at camp. Tak, fajn, dostali jsme teda něco málo. Já si tady asi ještě vyzvednu, co měli u sebe. A to bychom teda měli, no. Dobrý, asi to nemá úplně smysl, jak to tak vidím, tady obírat tyhle ty padlí. Takže tak, no a jo, to bychom měli teda tenhle ten vedlejšák, měli bychom se dostat z téhletý zóny teďka. No, nebo respektive to úplně jedno, my musíme teďka asi zaplatit nějakou tu bounty, že jo, jak to tak vidí, no počkat, no asi. Nejsem si tím úplně jistý, tak jako tak máme tady ještě tři vedlejšáky. Dobře, no na ty se asi vrhneme v příští epizodě, protože už tam chci mít z krku ty vedlejšáky, ne, že by teda nebyly zábavný, ty vedlejšáky jsou vážně skvělý a většina z nich mě opravdu dost baví, ale prostě jednoduše už by se pak hodilo, kdybychom investovali veškerý ten čas jenom tý hlavní dějový lince a nic z nás od toho nějakým způsobem neotrhávalo, chápete? Takže tolik tomu, no a v dnešní epizodě, kterou jsem teda původně plánoval udělat trošku delší, už to bude kompletně vše a příště teda vyrazíme na další vedlejší mise, takže díky moc za vaši podporu a pro dnešní epizodu už to bude teda kompletně vše, takže díky moc a už zbývá řízne neginé. Tak lidi, čaute!